Ilona Kalová původně pracovala v dopravě, cestovním ruchu a hotelnictví. V roce 2008 se rozhodla, že začne sama podnikat a pořídila si svůj první kamion. Nejdříve jsem začala podnikat v roce 2008 jako osoba samostatně výdělečně činná. Začínala jsem v době krize, kdy to pro mě nebylo lehké. Konkurenční výhodou byla rychlost dodání zboží cílovému zákazníkovi. Postupně se však začala firma rozvíjet a v roce 2011 jsem založila společnost s ručením omezeným. Dnes má společnost Kalatrans se sídlem ve Velké Býteši 21 zaměstnanců, 15 kamionů a nákladních aut a ročně její vozidla najedou bezmála 2 miliony kilometrů. Nejvíce si cením toho, že jsme se jako malá firma, malá rodinná firma udrželi na trhu, máme stále zaměstnance a dále předpokládáme, že naše děti firmu převezmou. V současné době pracují s námi, já a dcera pracujeme v administrativě, máme na starosti personalistiku, účetnictví, manžel se synem, technické záležitosti firmy, servis, řízení dispečingu a podobně, takže doufám, že v tom budou pokračovat. A kde vidí firmu v budoucnu? Jsme v loňském roce zakoupili rekreační areál v Beskydech, který v současné době rekonstruujeme a měl by sloužit k rekreaci našich zaměstnanců a i ke komerčnímu využití. S čímž bychom možná mohli pokračovat i v tom oboru cestovního ruchu a rozvíjet se tímto směrem, takže ještě uvidíme. Ilona Kalová získala v ocenění českých podnikatelek za rok 2018 první místo v kategorii střední firma.